Možná by bylo fajn podělit se o takovou menší zkušenost, která se mně stala. Úplně obyčejně přijdu k autu, odemknu ho, otevřu a koukám, že mi svítí kontrolky. Teď to teda není vidět, že to mám odpojený. Úplně klasicky svítily ty kontrolky na motor a svítila porucha ABS a ještě něco k tomu. Říkám si, že to je nějaký divný, ale zkusím nastartovat a chcípnout a třeba se to tím nějak vyresetuje. Tak nastartuju klasicky, jo. Vypnu motor, vytáhnu klíček a ejhle, motor stále běží. Kontrolky nezhasly, jo, svítily pořád, jako když mě prostě motor se zdechne, ale motor pořád běžel. Tak si říkám, tak to bude asi nějaká závada. Samozřejmě první, co mě napadlo, tak vlíz na fórum a pročíst si, jestli někdo už neřešil podobný problém. Akorát, že když už jsem narazil na nějaký takový stejný problém a někdo už ho nějak vyřešil, tak tam většinou nenapsal, jak to vyřešil. Jo? Našlo se tam pár jedinců, kteří napsali, že to vyřešili tím, že byly třeba špatný průchodky ve dveřích, tam, že byly přeskřípané dráty, jo, nebo vzadu od pátých dveří. A některým taky pomohlo vyměnit tenhle ten voříšek na spínačce, jo, tady někde mám. Jo, tady ten voříšek, je to vlastně ta jediná elektrická část ze spínačky, z který potom jde drátek do podvolantové jednotky a pak dál do řídící jednotky a všechno. No, takže, zkusil jsem samozřejmě, tato součástka z druhé výroby nestojí moc, tak jsem si ji objednal, zkusil jsem to vyměnit samozřejmě, ať jak jsem předpokládal, nepomohlo to, protože i když jsem vypnul klíčky předtím, tak i když běžel motor, tak ale jiný věc je jako třeba stahování oken nebo blinkry nešly, tak jako když je vypnutá spínačka. Takže jsem zjistil, že teda bude problém někde jinde. Jak už jsem říkal, ty průchodky ve dveřích, ty kabely, zkoušel jsem i dveře odpojovat, nepomohlo to. První, co mě napadlo, tak jsem si říkal, že bude problém s těma drátama, jo, který vlastně tyhle svedou podél sloupku řízení a jak se s tím sloupkem řízení hejbe, když se nastavuje volant, což teda s tím jezdím furt sám, takže ho nenastavuju. A říkal jsem si, že to může být tím, tak jsem si myslel, že to bude přeskřípaný. Samozřejmě zkoušel jsem s tím hejbat, nikde se nic nepovedlo, a takže jsem musel jít dál. Další věc, relátka, jestli není nějaký sepnutý. Zkoušel jsem tyhle všechny relátka, jo, mě to teď takhle visí, jinak to má být. Jinak to má být normálně zacvaknutý. Jo, tady jsou jedny relátka, tady je ještě jedno relátko a pak jsou relátka u motoru. Všechny relátka v pořádku, zkoušel jsem je i propípávat, jestli nejsou se příliš jsou vyndaný. Relátka prostě byly dobrý. Tak si říkám, ty vole, to je někde v prdeli. To budu muset do servisu, teď se s tím budou srát týden. Jo, bude mě to stát spoustu peněz, říkám si, ne, to musím prostě upravit. Potom, co jsem překontroloval všechny svazky a relátka vevnitř, napadlo mě, že bude možná problém někde venku. A že tam třeba někde nemohlo natýct. První, co mě napadlo, tak jelikož tady mám takový už trošku horší torpédo, jo, takže se to odlípává, myslel jsem si, že tam třeba natekla voda a tady potom pod tím torpédem tam je svorkovnice, která vlastně napojuje kabely, které jdou zevnitř ven, tam je prostě pod tím torpédem je svorkovnice a říkal jsem si, třeba tam natekla voda, někde něco vyškuslo a může to tam svářet. Rozdělal jsem stěrače, torpédo a pak jsem zjistil, že to je blbost, že jo, protože ta svorkovnice je utěsněná, aby tam do toho voda nešla. Tak jsem to zase všechno zadělal a říkám si, tak problém bude někde jinde. Tak oblíhý motor, že jo, zkouším hejbat s drátem a jedno s druhým, prostě na nic jsem nepřišel. Pak mě napadlo tady, jak je pojistkovka, jo, teď kolik mám teda rozebranou, já pak vysvětlím proč. Tak jsem vytahoval prostě jednu pojistku po druhý a zjistil jsem, že když vytáhnu pojistku od ABS, že se to chová jak má. Akorát teda nefungoval ABS, hlásilo to chybu ABS. Říkám, no, tak aspoň nějaký progres. Tak si říkám, tak bude třeba problém v řídící jednotce ABS, nebo ve svazku, že jo? ABS to je tady ta věcička, jo, tady to má řídící jednotku. A tady k tomu jde kabelový svazek, tak si říkám, třeba bude problém v té řídící jednotce, nebo v tom svazku. Oddělal jsem ten svazek, jo. A problém byl pořád. Tak jdu po drátu, po kabelech, zkouším s tím hejbat. Pořád zjistil jsem, že
že jako prostě nikde problém není, tak si říkám, ty vole, tak bude problém někde zase vevnitř, tak rozdělat kaslík a jít po druhém svazku. A pak mě napadlo, nebo už ani nevím, jak jsem k tomu přišel, něco jsem tady dělal u motoru a tady od těch pojistek slyším takový jako prskání, si říkám, ty vole, to asi nebude normální. Tak odpojím baterku samozřejmě, že jo, teďkon jsem to tady celý rozvrapčil. Jo, dala to trošku práce, než jsem zjistil, že musím jít dát pojistky, aby to šlo rozloupnout. Ale povedlo se, doufám teda, že tam dám zpátky dobře, jak to mám, jak to má být, mám to teda vyfucený. No a když jsem pak rozloupnul ještě vlastně, takhle to je pohromadě, jo, to je vlastně, tady je, tady tak celá tabička, to toho je tohleto, jo, vlastně zůru nohama. A jako takhle, a na tom je tohle, jo, takže vlastně tohle to je ze strany pojistek, to je na tom nacvaklý, na tomhle tom, jo, a tady z druhé strany je potom, budem říkat takhle backplate, jo, ten to vlastně celý takhle drží pohromadě, jak to má být, aby se to tam nehejbalo. No, a v tom je vlastně celý problém. Když jsem na to pak kouknu zblízka, tak koukám tadyhle, jak to probíjelo, jo. A když jsem pak šel po tom spoji, tak tenhle ten spoj, který tady jiskří, tak jde takhle, jo, sem, z druhé strany, jo, do tyhle ty pojistky, to je pojistka od ABS. No a z druhé strany, tady, kde to svářelo, jo, kde se to vlastně propojovalo, tak tenhle ten drát jde takhle, sem, do tady ty pojistky, na kraji, no a to je pojistka od zapalovacích cívek, že jo, a jsme doma, tady se to spojovalo a pak když šel sípat motor a dělal to potom i ty problémy s těma diodama, nebo s těma kontrolkama. Takže, budu doufat, že to je tím teďkon, co bych asi tak mohl udělat. Buď to tohle vyhodit a koupit z velkoviště od 500 do 1000 korun celou spojkovou skřínku jinou, ale zase nemám jistotu, že to tam nebude podobný. A pak je druhá možnost tohle to celý vyčistit, jo, že to je na nějakých místech, které je izoxidovaný, jako třeba tady, tady to je vlastně vysvářený a to. Celý to očistit, zkusit nějak to udělat, aby se to tady a i jinde, kde by mohlo nedotýkalo. Dám to tam zpátky a budu doufat, že to bude dobrý. Jinak neřekl jsem Octavia 2. generace 1.6 MPI, akorát takovéhle závada může být i na jiných autech. Takže takhle to vypadá po tom, co jsem to očistil. Žádná velká změna, no ale aspoň něco. Jeden kus, tady je ten druhej. Trošku mě zaráží, jak je možné, že se tam mohou vůbec potkat, protože ono, když se podívám, tak tyhle ty plíšky, jo, nebo ty vodiče, řekněme vodiče, budu říkat, jo, ty vodiče mají tadyhle zapadat do těch různých kanálků a má to držet tak, aby se to nepotkalo. Nicméně, taky jsem zjistil, že na některých místech to mají zatřený takhle touhle izolační pastou, no to není moc dobře vidět, ale je tam. Jo, a izolační pastu samozřejmě já nemám, jako nebudu ji kvůli tomu kupovat. Takže koukal jsem, že tyhle ty místa, jo, oni tam mají udělané na to dírky, ty místa, kde se to může potkat, tak takhle jsou krásně vidět po tom, co se to přikryje. Jo, to je vlastně jedna vrstva, a pak je druhá, a pak je vlastně až tohle. Takže já teďkon místo té pasty tyhle nahřívám si tady pistolku. A vždycky, když se mi to někde nebude zdát, tak tam kápnu trošku toho temného lepidla. Jo, potom i vlastně na tu druhou vrstu a poskládám to a budu doufat, že to bude dobrý. Pokud to nebude dobrý, tak už hod pak jediná možnost výměna. Tak nějak takhle to vypadá po tom, co jsem zadělal ty dírky. A vlastně jakoby zadělal ty spoje, jo, ono tam takhle prosvítalo. Tady někde to bude, jo, tady to je třeba dobře vidět. Asi jsem to udělal úplně zbytečně, jo, protože jako nechápu, proč by to takhle neudělali už z výroby. No, každopádně tu desku pod tím jsem takhle udělat nemohl, protože by mě na to tohle to nepřilnulo. No. Tak jsem měl ty dírky zadělaný a zase jsem to z toho odloupal, protože jsem zjistil, že by mi to tady překáželo. A jak je to tu celý plochý, tak by to tam nedostalo tak, jak má. A zjistil jsem, proč to tady asi svářelo.
Jo, protože tadyhlec je vlastně to místo. Takže já už to mám všechno poskládaný, takhle nějak to vypadá. Akorát měl jsem tu menší zádrhel, protože ty pojistky, ta skřínka, aby se rozebrala, tak kromě těch všelakých šroubků, co tady jsou, tak se musí vytáhat i všechny ty pojistky a ty relátka, protože vlastně tady ta vrchní deska drží přes tohleto k těm svorkám. No to je jedno. Musel jsem to prostě vypojit a předtím, než jsem to vypojil, tak jsem si to samozřejmě vyfotil, jak to má vypadat. Akorát, že jedna pojistka mě upadla a nevěděl jsem, kde má být. A teď, když jsem to skládal, tak samozřejmě ta jedna pojistka mě v tom dělala bordel, protože pořád mě to nešlo nastartovat, vždycky to jenom chytlo a zase to chcíplo, nebo to nechytalo vůbec. Takže jsem vytáhnul schéma, který mám v knížce, která je k tomu autu dodávaná. A zjistil jsem, že to, jak jsem si původně myslel, že tahle ta pojistka je na ABS a tahle je na cívky a ty vlastně byly spojený, tak tady ta pojistka sice podle toho schématu je na ABS, ale tady ta 20, ta by měla být na svorku 15, což je vlastně spínaný plus. A to je trošku takový logičtější, proč když byly sepnutý, tak mě nešla vypnout motor. Nicméně nevím úplně přesně, jak to má být, protože to schéma, který mám v té knížce, je trošku jiný, než co jsem našel na internetu. A taky podle toho schéma, co mám v knížce, tady byly obsazeny nějaké pojistky, které by to být nemusely. Dal jsem sem těch pojistek víc, dal jsem sem všechny pojistky, které by tu být mohly a vlastně nepřekážej, abych vlastně jakoby nahradil tu pojistku, která mě upadla. Takže teď tady mám pojistek asi o 10 víc, no ale funguje to a to je určitě dobře, nebudu se v tom moc vrtat. Trošku mi nejde do hlavy, proč vlastně to ABS spínalo tu 20 nebo tu svorku 15, i když jsem měl vyplej klíček, to by znamenalo, že tadyhle do té pojistky jde prout vlastně, i když není sepnutý klíček. To mě moc nejde do hlavy. Jediná možnost by byla, že vlastně tam jde vlastně stálý napětí do ABS a bude se spínat přes nějaký relátko, asi kostra. Nevím, je to úplně jedno. Takhle krásně nastartuju. Moment. Zamklý volant. Škoj oči. Ak. Kontrolky svítí, zavrčilo čerpadlo. To je dobře, neutrál. No, volant mě svítí, protože jsem měl rozdělaný, ten se srovná, až se rozjedu. A ještě to projedu diagnostikou, vymažu chyby. Paráda, funguje to. A to už je pro tohleto video všecko. Jestli se ti video líbilo, nebo jestli ti to bylo trošku ku pomoci, tak dej like, dej komentář, dej odběr. No a zdar.